Show. CZ, tady a teď. A někdo se nám tu vysekal. Stavej a uveď si další díl. Simple Session před rokem, jaké to bylo? Já vás zdravím, děcka. Už máš jenom 10 vteřin. Takže bych vám chtěl uvíst Simple Session Estonsko 2013. Skončil jsem tam druhý a odjel jsem první tak na světě. Koukněte se, je to dobrý. Chtěl jsem ukázat něco tady, ale moc mi to nejde, tak jsem to bude tam lepší. Ale dobrá prdel. Let's go. Zombie Tazer.